Ak, co tu máme? Máme tady další mrtvolku na pitevně. Takže, je to čelní panel z radiostanice ICOM 706. A tady to tlačítko Power už dopowerovalo. Takže tlačítko Power budeme muset zrepasovat. Tak jdeme na to mrknout a jdeme to zkusit nějak zrepasovat. Tak uvidíme. Snad to nebude nějaká divočina. Takže začneme tady šroubkem, vidím tady šroubek, tak ho vyšroubujem. Dáme si ho zde, tady je druhý šroubek, tak ho taky vyšroubujeme. A taky si ho tady někde dáme si ho třeba zde. Jo, takže sundáme tady to kolečko dáme třeba zde. Co bude potřeba sundat? Sundáme tady ty další kolečka. Jo, dáme si to teda už do misky. Do mističky. Tady bude potřeba povolit asi ty matičky, se dívám možná, no to uvidíme. Takže povolili jsme si tam ten kryt, takže ten dáme taky do mističky. Já vidím, že tady je propojovací pásek. Takže ten opatrně uvolníme asi. A uvidíme, no. By se mohli nějak uvolnit ten propojovací pásek. Opatrno. Jo, směrem nahoru. Tady ten konektor směrem nahoru. Já vám to zvětším ještě. Jo, takže tady ten konektor vlastně tady toto opatrně dáte nahoru a ten pásíček opatrně s tama vysunete, jo. Ty pásky jsou chabrus na ty bacha. Takže vidím, že tady nevidím nějaké další jakoby enormně zašrubované díly. Tady je ten kodér, vidím. Ne, to je zásuvka. To je zásuvka, takže zásuvka jde vyndat. Takže zásuvku si vyndáme, dáme ho taky do krabičky, proč ne? A tady vidím, já vám to zvětším zase, jo, že tady jsou takové packy malinké, třeba tu je packa, takže tam to bude chtět trošku podebrat a vyndat. Jo, uvidíme, hop, už se to hnulo, ledy se hnuly, takže tady jsem to trošku podebral a zkusím z druhé strany ještě, šup. Šup. Jo, tady mi to někde drží. Tady mi vystřelil knoflík, bacha na něho. A tady je potřeba povolit tu matici. Takže povolíme si matičku na ten kodér. Tak, na kodéru máme povolenou matičku. A uvidíme, no, když tak to půjde. Bude ven i s tím, no jo, už to jde ven. Tady opatrně s tím páskem, ať se tady někde nezamuchlá. Kluk jeden ušatá. Takže tohle, já to oddálím zase, tohle a tohle vám zbyde, jo. Tady jsou ty poťáky na tom pásku. Takže to dáme taky do krabičky. Vypadly tlačítka, ty dáme do krabičky. Matičku dáme semle a zůstal nám tišťáček. Krásný tišťáček z ICOMa 706. No a my potřebujeme, vlastně takhle je ta radiostanice, tady to zapínací tlačítko, no nelupká. Zkusíme tohle, krásně to lupká. No, ale tohle nám nějak nelupká, vůbec nelupká. To není dobré, ale my to potřebujeme udělat dobré. Takže já zkusím, tady se mi odráží světlo. Já zkusím teda tady nějak vyšachovat nějaké tlačítko. A kde pak ho máme? Mikrotlačítka. Kde já pak to dal? Mikrotlačítka. No, už tady toho mám tolik těch kastlíčků, že když něco hledám,
tak to chvilku trvá. Takže mikrotlačítka, konektory, to není ono. Takže kdybychom to mohli mít. A mikrospínače, mikrotlačítka. Takže máme. Máme vážení, máme tady nějaké tlačítka. A mám dojem, že to je zrovna ono. Mám ten dojem, že zrovna tohle, černý ze spod, červený z vrchu, no jo, to jsou zrovna ony. Takže ho tam přelupneme. Takže já si vezmu teda jedno to tlačítko. On by mě mohlo stačit to jedno zatím. A jdeme na to. Jdeme na to, vezmeme si horkou vzduch. A nebo pájku, co myslíte? Ono by to šlo odpájet možná. Ono by to šlo možná i odpájet. Já se na to podívám nějakou lupou, jak to tam drží teda. Jestli je to připájený i někde jinde. No jo, to je připájený i z boku. To je i z boku připájený to. To není moc dobrý, no. Takže to budeme odpájet muset postupně. Takže já tady to odpájím a pak si tam dáme druhé. Ježišmarja, já to nenahrál. Nevadí, ono je ten postup stejný. Já to můžu přiletovat, odletovat, ale já už ho mám odletovaný, tak už to tam znova asi cpát nebudu. Normálně si vezmete ostrý hrot, já to zase zkusím ještě trošku přizvětšit, jestli to půjde. To je maximum. Vezmete si ostrý hrot a normálně to tam dáte. Si rozbalím teda to tlačítko, nechám si to nahřít. Jo, necháme si to nahřít. Nějakých těch 320 stupňů tam mám na té mikropájce. A uvidíme, no. Takže tady mám ty nuštičky, Tak pojď ty, kluku ušatá. Tak abych je nezaměnil, tak tohle už dám na bok. A tohle tady vyklepnu. Jo, tady jsem ho vyklep. Tohle tady vyklepnu. Trošičku si to ještě odsajeme. Jo, takže si vezmeme licničku. Tak, šup. Licničku. A tou licničkou to přejedu jenom. Takže to bude v pohodě. Takže zkusíme ještě nějaký zbyteček odsát, ale tam nic nezůstalo. Tam je tak málo toho cínu, že tam není v podstatě co odsávat. No. A terasky, hej. Já si vezmu tady tu pájecí pastu, jo, s označením XXGZ40 a tady si udělám takové malinké bebáčky na konci. Tady jeden bebáček a tady druhý bebáček, kde to bylo přiletovaný. Vememe si pinzetku a posadíme si tam pěkně to tlačítko nové. No, teď si to přidržím a zkusím tam rozstavit tu pastičku s tím tavidlem a s tím cínem. Jo? A ono by se to mělo na tu jednu stranu chytit a pak rozstavím tu druhou stranu. Jo? Takže takový je postup prostě. Takový je postup, abych s tím mohl hnout, abych to měl co nejpřesnější. Jo, tak uvidíme, no. Tak, šup. Tady to vypadá, že je to all right. Já to zhlédnu, jestli je to rovno. A zkusíme tu druhou stranu zaletovat. Zkusíme teda zaletovat tu druhou stranu. Mělo by se to tam krásně natavit. Což se natavilo. Takže mělo by to být all right. Ještě to tady přejedu.
s nějakou kalafunkou, ať se mi to krásně nataví. Tak, trošku to očísnem a lupkáme, takže by to mohlo fungovat. Tak, vypneme si mikropáječku, vezmeme si štětéček, vezmeme si tady čistidlo. Takže šup, trošku to tady očistíme, kde jsme letovali na tom tišťáčku, aby to tam nebylo poznat. Z druhé strany taky. Trošku to vymetu, ať to není poznat a mělo by to být dobrý. Tak, završkujeme si vrškem čistidlo a mrkneme na to, lidi. Takže u mě dobrý. Tlačítko nám lupká, je vyměněný, je na svém místě. No a zkusíme to složit, jak to bude chodit přes tlačítko. Tak uvidíme, no. Tak já to jdu složit zase zpětně. A no, takže tlačítečko tam máme a krásně nám to lupká. Jde poznat, že je nové, tohle lupká líp, no. No, ty nejpoužívanější tlačítka jsou zatím v pohodě. No, to je v pohodě. Takže all right. Tak tlačítka ještě máme, tak kdyby náhodou nějaké, tak se dá lehce vyměnit, no. Takže to byla taková rychlovka, jenom výměna tlačítka. Jo, doporučuji mikropájku a má to dvě nožky. Tak tím horkovzduchem by vám odpadaly součástky z druhé strany, kdybyste to přehnali. Takže jo, nějakých 320-350 stupňů. Jo, dělám to normálně klasickou, já vám ukážu klasickou takovou prostě, co já tady mám. Jo, tady tohle. Jo, tak nějakých 350, jo, zhruba. Takže tady tím tenkým hrotem, jo. Tady tím, jo, takže myslím, že úplně na pohodu, jo, není o čem. Takže já to tady típnu, tlačítečko máme, děkuju za lajky, za odběry, za sdílení a baslete, ať se vám daří, to je jasné.